Ahoj to lidi, zdravím vás Daniel z nového videa Call of Duty dneska. Já hraju Minecraft a Call of Duty, ale nejvíc mě baví to Call of. A dneska jsem, teď jsem jako přišel zvenku a my jsme se dohodli, že mi tak počítala s mnou. A proto můžu jít asi hrát. Já natáčím pro vás lidi, ne pro sebe, ale kvůli vám natáčím lidi. Tak až vás to baví, čau. Tady já. Já jdu na to. Tati? Hala, dívej, chci jít. Nejde prostě. To dostahuje mapy, víš? Dostat, ne? Dostahuje mapy. A když? Dostahuje mapy, tak musíš vydržet. Jak dlouho? Nevím, až to dostahuje, musíš vydržet. Stají ty dvě a jdou stají? Už by to mohlo jít, ne? Už dá. No jo. Jo. In sight. Changing mag. Ah.
Rychlej! Targets in sight. It's too close. Wait, okay. Nah. Take it all. Wait, targets in sight! It's too close. Fight them. We've taken the lead. Lost the lead. Enemy contact. Enemy shock RC is coming. Enemy in sight. Enough! Changing mag, cover. Hostile predator missile inbound. Contact with enemy. Squad.
Contact with enemy. Oh god. Jason Mac, cover me. Destroy enemy's XS1 Goliath. Changing mag! Cover me! I got the charge! Don't. I can snipe. I'm down. I'm down! Prohráli jsme o 9 bodů. Padne chlumeček, ne, ty vole. Čo mi chlumeček? Don't let this happen again. Omlet Arcade. Team Deathmatch. Oh my god.
Enemy contact. Hostile. Mají dva killy? It's too close. Oh. Fight harder. Lost the lead. Contact with enemy. Time for the lead. Come on, lost the lead. Counter UAV up. They're blind. Reloading. Cover me. Close fight harder. Lost the lead. I got shot. Cover me! We tied for the lead. Heads up, enemy UAV. Not it, what? Ooh. We've taken the lead. Oof. Mama, we took a wall, I guess. Enemy contact! It's too close, fight hard. We've lost the lead. We tied for the lead. Up. Frag out! We lost the lead. We've taken the lead. Ace strike, lady. To learn us elf strike. Ace strike. Mama, o 3 body víc? Enemy in sight. Oh. Oh God. Enemy UAV spotted. Vyhrávám. O 3 body. Keep on them. We're winning this one. Oh. Co to měl? Aha, tohle. To mi bylo asi jasný. Nice. Nice. Lidi, nice. Target's in sight. Kurňa. Kozule. Hunter killer drone deployed. I'm hard! Take him away. Kurňa. Tied to the lead. Down. I got shot! Thank you, too. We lost the lead. I'm down! Enemy shot by C is coming. No. Curva. Jsme prohráli, ale pěkně mi. Ty.
No, ale to už špatný. Je to na nás moc hodně drsný. Kde jsme to... To je nový. To si... Jde... Of! Jdu s tebou, Petr. Kurva. Ty vole, oni mají dva. To je dva. My taky dva. Uši. Svidlo je uši. Ty vole. Mě lajkli. Prostě snajpal. Starý RPG. Ty vole. Toma. Vít u nás. Odvážil hodně málo. Tej pak. On tady vstál. Ten chlapek. Nice. Máme rád. Hostile care package inbound. Nice. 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 Enemy contact. Mám tam snajpera. Enemy UAV spotted. Cover me. Reloading. Be advised. Hostile predator missile inbound. Enemy in sight. Hostile care package inbound. Tied for the lead. We've taken the lead.
Ale pro sebe řekl mladě. Sniper fakt dobrý. To. It's too close. Fight harder. Enemy in sight! We've taken the lead. Down. Kurno. Reloading! UAV online. Enemy drone in the air. I'm down! Spavňáčku. Tak. Downovat lidi. Target's in sight. Čar! Komu neměl se zavolat? Já jsem po tobě šel ze zadu. To tě nebylo jasný. Hostile hunter killer drone inbound. Kurňo. Ale strajk dva, vole. Omeným koncáky s nožem. Když se lidi dávat pozor za zadu. Kurňo. Co to bylo? Kulometka. Kulometkáma. Kama čumu? Kama to byl kulomet, ne? Jasně, to byl kulomet. Kurňo. Hola. What is fight harder? Enemy contact. My gun to be upon him. We've taken the lead. Friendly sentry gun deployed. We're tied for the lead. We've taken the lead. Cool. Hey. Pozdě, vlastně o jeden lajdlí. To je náš. To jsme nebyli my, ne? Accomplished. Good work.
strike. Lidi, jako já myslím, že jako prosím dejte mi like a já myslím, že Pety chce, aby se mi taky dali like. No. Majicku. Enemy contact. We've taken the lead. I'm down. Need backup. I'm down. We lost the lead. Yeah. Děláte, lidi. Time for the lead. We lost the lead. Kočička. Be careful, Suntax! Enemy contact! I got shot! Jsem jen prohrál. Proti dvou, tady jsem to se mnou. Fight harder. We've taken the lead. Shumita. Shumita. Tohle je můj svět. Reloading. Kurva. To jsem nechtěl jako. Ten airstrike. S tím se je pokrém. Time for the lead. On byl ty vole. Enemy contact. Airstrike. Bracho. Headshot. We've taken a lead. Airstrike, lidi. Horana. Kurňa, vyhráváme o jeden like. We tied for the lead. Ty vole, nevyhráváme. Jo. Ne. Nevyhrává. To vole. Target's in sight. Vyhrává. Down. Need backup. Reloading. Down! Need backup! We've taken the lead. There's a mag! Cover me! Ha. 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 Ha ha ha. Contact with enemy. Kurna. I got shot! Nemohla jako... Počkej ty. Ještě, že já mám ty miny, ne? We tied for the lead. We lost the lead. It's too close, fight harder. Mám stejně strajku, ale... We've taken the lead. Uf, nemáme. Enemy in sight.
Changing mag! Ona nemohla přejít. Enemy contact. Aha, je nahoře. Hej, strike je nahoře, vole. Čus. Objective almost complete. Huh? Keep it up. Cover me. Reloading. Weapon. Oh, bitch, calling. Vezmu snajpu. Máš tu holku nebo bílým? Bílým. Hej, ne, ty máš tu snajpu, ne? No, já mám také snajpu. Ne, kde jsem s tím bílým. Tu jsi zlá nebo... Ne, ty seš ta... Jsem zvolený, to mám čas. Ty seš s náma, bro. Team Vibe. Reloading! Cover me!
On tady snajpu. Uhni! Kam uhni? Ještě jsem na tady spolu. Jsem tě... Enemy contact! On tady slovi. Jedu tam. Do té zbraně. Chce to mě. Chce. Já potřebuji, prosím, zůstaňte. Ustrajkova. Můj. Chcipl, ale já také. On má víc strajků, ne? O, hodně teda. Kamu ty jsi na té druhé věže? No. Contact with enemy! Kurňa, tam je ta jména. Hodíš ji tam? Důle! Kurňa, tady je ten důl. Tady je Mr. Vůl. Tady je Vůl. Ne. Už nejde, no, rychle. Kurňa, až nastavím na čas. Prohaný. Hop. A strike! Kurňa! Ten tady pěkná sajšlovní. Ne? Ty vole, pěkně. Mštíka? To ne? Ty vole. To je moc jako. Reloading. Macku, dnes se máš štíkat to. Ty vole, jsou v našem baráku. Hop. Friendly care package inbound. Mám hodně být. Ty vole, mě mají echo. Hop. Sentry gun ready to deploy. Ale do mě oba. Víš, oni mají takovou štíku. Aha, my máme zelené. Alden, ještě pozdrav na Edge Spawn. Náš mole, to je to druhé, no? Já jsem ten sniper. Oh. Nice. Angrešt, lidi. To je angrešt. Doufám, že mám snipu nebo... Jo, to je ještě bar.
už vím, jaká to je. Kuzovátor mám. Tu. Kurva. Jdeš, Pety, a to by to vypadlo. Už jdeš. Prostáš. Nevím. Jedu s tebou. Kamu? No. Sorry, seš down. Enemy contact! Sleep. A beam. I don't. Hop. Ha. Tyhle za moje tak málo kilu. Friendly predator missile inbound. Contact with enemy. Pěkně jdem. Ha. Chcípl. Týpek. Tady. Ha.
Teď to je... Dědo, prosím, já teď hraju o peníze. Ty hraješ o peníze? Mhm. Tak tě nemám vyrušovat. Jak... Už jsme... Oh! Jo! Už jsme... Já dostanu tak 2000 peněz. V téhle hře. Oh, pěkně. Kamu pěkně. Cíp. Pum, pum, pum. Umřel. Cípl prostě udělal. Kujel. Zvonku. Hele, mladej, pěkně ty. Ty. Ty vole, můj zastal čupka, bro. Už. To si dělá, prosím tě, prda. Ty vole. Ty vole. Ty vole, to si. Ty vole. Už. Lidi, už. Contact with him! Kurno. Ty vole, on mají tři kole. Nula. To jsme dali. Uf. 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 Co? Enemy in sight! Ty vole.
to si děláte? Já vyzkouším. Zabít. Ty pojď. To fakt válí, to zbraně. Changing mag, cover me. Some fortune. Nuda tohle. Tohle fakt byla nuda, vole. To jsem já. Nuda. Elfka. Chcíp. Co? Jo. Vy máte už Indominuse? A já mám brule. Kde je Indominus? Já. Kam běžíte? To je tady v konecí, tak se běží jenom to. To vypni, prosím. Tati, no mohl bychom se jednat poslední kolo, prosím. Tohle kolo jsem prohrán, tak jsem musel. Já to nenávidím, to jsem prohrán. Petr, ty jsi byl v minulý kole proti? Byl červený nebo modrý? Teď jsi až... Ty vole, voj, máš ho dobrý. Ty vole, proč to nebalí? GG Deathmatch.
lost the lead. Get down, sniper! Beep, beep. Enemy UAV spotted. Target's in sight. A strike, nice, nope, I got shot, kurwa, enemy in sight, headshot. Reloading. I'm down! Sniper. Sniper! I'm hurt! Brachu, pojď. Děro, dívej. Mám nůž? Contact with enemy! Nalákal se. Schovám se tady. Tady mám takovou chtěl, že ho to zabije. Hej. To je to. Nando, ty se z toho jednou blázíš, těhle. Chasing mag! Get down, sniper! Enemy contact. Hurting. Keep fighting. Friendly predator missile inbound. Up.
jsem se nedostal. Hunter killer drone deployed. Nebude to lidi. Counter UAV is up. Good work. Reloading. Cover me. Musím se zpátit. Mám teď. Sniper! Ty máš tu M4? Ne? Kdo to byl? Aha, to byl, to byl. Ty byl ztratný. Aha, aha. Kdo to byla holka? Aha. To je Shikite. To je Hikite. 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 Oh. Jsem si to můj airstrikeovej. To nechám tohle. Aha, už já se vem. Beru tě zpravo. Ale nemá bez loptuky. Easy logo. Toto měl. A moc teda vybrvená nebo. Moje. Hodně dobře. Kur. Fík. Reloading! Enemy contact! Oh, strike. Vám... Co? Už dávno už hraješ na další, Daní. Daní, já to vidím. Jak? Už hraješ, zahraješ si jednu další, další Daní. Neříkej, že ne. Jo. Tak to vidím.